Ahoj, já jsem Vláďa z Mindoku a dneska si představíme naši novinku pokojovky a podíváme se, co najdete uvnitř této krabice. Pokojovky jsou naše nová rodinná hra pro 1 až 5 hráčů na přibližně 30 až 45 minut a doporučený věk je 10 a více. Tady pokojovky spadají do série, kterou už pravděpodobně znáte. Patří tam totiž Kaskádie a Pelíšek. Náročností se přitom řadí spíše k Pelíšku. Kaskádie je taková hra pro začínající hráče, krásná, kde si stavíte svoje vlastní kaskády. A Pelíšek potom je o kombinování vzorů a jsou tam krásné téma, jak tady kočiček. V pokojovkách budete vytvářet co nejkrásnější byt, co spíše nejvhodnější pro květiny. Jak už název napovídá, budete tady mít spoustu pokojovek a budete se snažit, aby měli co nejlepší podmínky ke svému růstu. Pojďme se tedy podívat, co najdete uvnitř. Když otevřeme krabici, tak tady naleznete pravidla. Pravidla nejsou nějak extrémně dlouhá. Máte tady nějaký přehled komponent toho, jak si rozložit hru na stůl a poté už samotný průběh hry. Když se tady podíváme, tak základní pravidla jsou tady pouze na 10 stran, je to přibližně polovina sešitu, takže se toho vůbec nemusíte bát. Hra jako taková má potom i rodinný režim a samozřejmě nechybí ani solo mod, takže si ji zahrajete i v jednom. Poté už tady jsou nějaké věci, které si můžete odemykat, můžete si tady zapsat v momentě, kdy se vám podaří splnit nějakou výzvu a tak dále. Potom tady máte i přehled, kde se určité pokojovky pěstují. Nyní už tady máme spoustu komponent a já vám teďka ukážu ty nejdůležitější. To nejdůležitější jsou samotné karty pokojovek. Ty mají tady takovéto krásné ilustrace, najdete jich ve hře 60 a to je to, co budete sbírat. Pokojovky jsou různých druhů, to máte tady v rohu, tohle je třeba kaktus a pak tady máte i nějaký fikus. A druhu je opravdu hodně a pokud se aspoň trošku věnujete a pěstování tady kytek doma, tak určitě budete znát většinu z nich. Každá tady ta rostlina má potom nějaké požadavky. Tady tahle třeba chce polostín nebo stín, tahle naopak chce nějaké slunné místo, to se dozvíte vlastně tady nahoře. Každá rostlina také potřebuje vyrůst. To máte zase tady a vy se budete snažit vlastně tu rostlinu dát nejenom do správného prostředí, ale i to, aby vyrostla. Tohle jsou karty místností. Když se podíváte, tak jednotlivá karta místnosti vám dává do okolí nějaké světelné podmínky. Tady máme stín, a polostín a slunečno, takže budete se snažit to dávat takhle vedle sebe, aby jednotlivé ikony souhlasily. Každý z hráčů si bude dělat svou vlastní mozaiku, která je 3x5 karet a vždy se budou takhle vedle sebe střídat karty květin, no, rostlin a místností. Místnosti jsou zase několikerého typu, dávají vám i bonusy bodové za konkrétní rostliny, které tam dáte. Tady třeba máte bonus za každý kaktus, který budete mít v okolí a snažíte se to tady nějakým způsobem nakombinovat. Oba dva druhy karet získáváte z veřejné nabídky, kde jsou rozložené po 4 kartách a vy vždy si vyberete jednu z karet. K tomu získáte jeden z bonusů. Jsou tady nějaké bonusové destičky, je tady mnoho druhů, ať už nechybí samozřejmě nějací psy, kočičky, to jsou třeba dílky, které budete dávat tady na místnosti a budete se snažit, abyste to dali vlastně na místnost dané barvy. Samozřejmě to můžete dát i na místnost, jejíž barva neodpovídá, ale tam si pak připravíte o nějaký bonus. Potom je tady i spousta nějakých dalších zelených žetonů, které vám umožní vlastně získávat tady ten růst, tedy konkrétně lístky. Lístky tu jsou krásně dřevěné, podívat, co to je. Krásné dílky, tady tohle má hodnotu 1, protože to je takový malinkatý dílek. Tohle jsou jedničkové a pak tady nechybí samozřejmě nějaký velký trojkový. Tak já doufám, že to bude vidět. V průběhu hry budete sbírat i palce. Palce jsou tady takové a ty vám potom umožní dělat akce navíc, případně si vybírat a porušit nějaké restrikce, které vám hra dává.
A vaším ultimátním cílem je dát tady květináček jednotlivým květinám. Květináče tady mají nějaké bodové hodnoty a samozřejmě, kdo to udělá jako... Květináče tady mají různé bodové hodnoty a komu se podaří ty květináče získat dříve, tak ten má bodů více. Nechybí tedy přehledová kartička jednotlivých akcí i závěrečného bodování. No a potom je tady nějaké odkladiště na vaše palce a žetony, protože žetony si můžete dát prvně i senka do zásoby, pokud zatím ještě nemáte kam je umístit. No a samozřejmě nechybí tady i nějaké úkoly, které budete se snažit plnit a získávat za to další body. Jsou tady tři druhy úkolů, takže toho obsahuje tady opravdu hodně. Toto je tedy všechno, co naleznete v krabici pokojovek. Na stole to potom vypadá tak, že si tady vytváříte svou vlastní tedy domov, co nejhezčí tady v takovéto kombinaci. Vždycky teď děláte takovou tu mřížku. A i když každý z hráčů si teď dělá svou vlastní mřížku, tak se navzájem ovlivňujete tím, že si berete karty a i třeba to, že ty květináče mají postupně nižší a nižší bodové hodnoty, takže se snažíte být rychlejší než ostatní hráči a zase když vidíte, že něco sbírají oni, tak pravděpodobně už na vás se s tím nedostane. Takže je musíte sledovat. Hra jako taková nemá nějak extrémně mnoho pravidel, ale už musíte hodně přemýšlet nad tím, jak jednotlivé efekty se tady budou kombinovat mezi sebou a jak co nejlépe si udělat svůj vlastní domov. No a pokud si uděláte předobjednávku, tak k tomu získáte i jako bonus tady 16 nových karet, které tady mají nejenom nové úkoly, ale i speciální rostliny bez květináčů. Jo, tady máte takový speciální bonus, který normálně ve hře nedostanete a pokud si teďka uděláte předobjednávku, tak tady těchto 16 karet získáte zdarma. Tak takhle vypadají pokojovky. Já věřím, že se vám hra bude opravdu líbit, až si ji zahrajete. To je pro mě tentokrát vše a já vám moc děkuji, že jste se dívali na tohle video a budu se těšit opět na viděnou u některého z našich dalších videí. Mějte se krásně a hrajte hry. Ahoj.